krásné páteční pozdní odpoledne na prostranství před obecním úřadem Osipu nad Bečvou. Já i moje asistentka, zpěvačka Marcelka Hanusíková vás srdečně vítáme. Je to neuvěřitelné, ale už se opět sešla rok s rokem a budeme rozsvěcovat osecký vánoční strom. Zajímavostí je, že ho máme živý, neuschlná, překonali i tu kůrovcovou krizi, protože to není smrk, ale je to jedle. Takže doufám, že nám ještě nějaký ten pátek vydrží. No a kromě rozsvěcování stromku samozřejmě bude i ohňostroj. A kromě ohňostroje samozřejmě každoročně v obřadní síni je připraven takový menší vánoční, předvánoční jarmark. Takže pokud ještě nemáte vybrané dárky, tak rychle utíkejte, určitě si tam něco vyberete od těch domácích výrobců tady do Seka. A když už jsem od těch domácích, tak tady máme samozřejmě každoročně spolky, které nám zajistily občerstvení. Začnu, kde začnu? Začnu u té obřadky. Obřadky máme naše hasiče. Ti mají sekci pro děti, to znamená párek z rohlíku, čaj a možná nějaká kofolka, takže něco sladšího pro děti. Přesunu se do garáže, to je takové utajení trošičku. Tam máme naše myslivce a guláš z divočáka, dokonce z oseckého divočáka, takže domácí kuchyně. Mimo to tam máme letos novinku a to je rybí polévka, přátelé. To k Vánocům samozřejmě patří. A ta rybí polévka je taky domácí, protože je z kapříku z oseckého Jadranu. Doporučuji, už jsem ji chutná, ale vynikající. A ještě tam máme pivo, jestli se nepletu. A tam je marahanusík, takže ten tam točí pivo, takže tam máte pivko ještě k tomu, ty guláši. Té rybí polívce už méně, hodný. No a pak tady máme, a tam jsou zahrádkáři, tak to jsem zapomněl. Zahrádkáři jsou u rybí polévky. A tady máme v budkách, máme sokolíky, vlevo svařák, vpravo punč. A není asi co více dodávat, takže přátelé, popřeju vám dobrou chuť, dobré popití. No a jdeme na to, Marcelko. Máme odzkoušeno. Jo, takže vám si pozdravím. Takže pane místo starostou, připravte se. Já vás přátelé poprosím, Marcelka zaspívá takovou předvánoční píseň. Vánoce na míru se to jmenuje. Každý máte svoje Vánoce na míru. A víš, že jsem u toho roce ještě zapomněl, že tady máme to chvojí. Chvojí a ještě samozřejmě tady máme i jmelí, takže si samozřejmě vemte na výzdobu svých domácností do předválečního času. Takže ještě můžete si to dělat. Tak, takže půjdeme na to. Máš manžel. Jsi připravená? Pane místo starosto taky. Takže mám na pokyn ke spuštění. Přátelé, já se poprosím o klid, ať se Marcel se dobře zpívá. Můžem? Tak Jiří k pouštění. Postavím vodu na čaj. Ulice velkou zní, tak tiše je pět a večer už začal. Je v praskání ohně, je slyšet. Konečně zase spolu na okne námraza a my u jednoho stolu. Na loňský rok jsme navázali. Jestli si můžu něco přát, balici papíru, Vánoce na míru. Jestli si můžu něco přát, probudit zas to dítě v nás. Už nelítáme tam a zpět. Ve vzduchu je to tajemné něco, sníh zakryl všechen zpět. Prýhají nocí, prychází první hvězda.
jsou přát. Balicím papíru, Vánoce na míru, jestli si můžu něco přát. Probudit zás to dítě v nás. Jestli si můžu něco přát, jestli si můžu něco přát, probudí zas úsměv nás. Co? A jako každoročně si to hlavně děti předpokládám, odpočítáme, takže budeme o 10, takže 10, 9, 8, 7. Rostislav chvíličku počkal, aby to vypadalo, že nic nebude, ale ono bude. Takže přátelé, toto je vánoční výzdoba pro letošní Vánoce. Stromek nám minimálně o půl metru povyrostl a příští rok už budeme muset zase trošku přikoupit těch řetězů, možná něco víc, ale uvidíme. V jednoduchosti je samozřejmě krása. Takže to je stromek vánoční v Oseku nad Bečvou a teď se otočíme směrem na Přerov. A tam bude ohňostroj. Ten taky odpočítáme, taky bychom ho mohli odpočítat. Takže taky o 10. Myslím starostu, jsi připravený? On bude dávat signál vrchnímu odpalovačovi. Takže můžem? Takže 10, 9, 8, 7, 6. Tam bude trošku problema samozřejmě, ono se ten doutnák zapálí, než tam dohoří. Už! To byl ohňostroj k režinání letošního vánočního stromu, samozřejmě ověřený od pana Pavla Nováka z Přerova. No a teďka už říkám, přeji vám příjemnou zábavu a dobrou chuť ke všem pochutinám.